prosím pomoct. Slyšíme se? Co se stalo? Rusy. Slyšíš mě? Jeden červený. Právě se nacházím v areálu Ústřední vojenské nemocnice ve Střešovicích v Praze, kde probíhá kurz Extended Combat Medical Skills. Tento kurz je primárně určen pro zdravotnický i nezdravotnický personál, který se podílí na poskytování první pomoci v bojových podmínkách. Součástí maskalové situace, což je hromadné postižení osob, bude několik zraněných figurantů. Budeme začínat od nějakých zcela jednoduchých, lehkých oděrek až po urgentní stavy, životohrožující krvácení, rozvíjící se tenzní pneumotorax a tak dále. Dnešními účastníky kurzu jsou zdravotničtí záchranáři a combat lifesaveri z hranic. Během 3 dnů si účastníci kurzu měli možnost projít řadou urgentních stavů ve formě modelových situací, které vycházejí z reálných kazuistik. Odborná část kurzu se odehrává v našem moderním simulačním centru kliniky anesteziologie, resuscitace a intenzivní medicíny první lékařské fakulty Univerzity Karlovy zde v Ústřední vojenské nemocnici. Vytvořili jsme zde zcela nový výukový koncept a aplikovali simulační medicínu do vojenského prostředí. Reagujeme tak na stále se zvyšující požadavky na náš zdravotnický personál a snažíme se přizpůsobit modernímu bojišti. Absolventi kurzu budou schopni potom správněji a rychleji reagovat v reálných situacích na bojišti i mimo něj.